Jako byl jsem rád, ono to, já jsem nebyl úplně pozvaný, takže spíš tak byla taková nějaká domluva, takže byl jsem rád, ale určitě, že já jsem tady byl před 4 lety, už bylo to moc fajn, tak doufám, že to dneska bude jako minimálně stejný. Tak nějakou představu mám, tak uvidíme, jak se to jakoby odvine, protože člověk může mít nějakou představu, ale pan Kraus jakoby je, myslím, jeho kouzlo je v tom, že ty představy často bývají zbořeny, takže nemám. To zajímalo by mě, jak se má, to asi zajímá každýho a jako zajímá mě už teď jako mít náladu, doufám, že to bude dobrý. Ne, já jsem teď zatím jsem na to neměl čas, protože jsem měl takový docela náročný den, takže ale ono, já budu čekat, protože jdu jakožto bizarní hozdu vlastně na té třetí pozici, tak na to budu mít asi dost času tu trému nějak získat.